Hey guys, what's the secret knock again? Hele, já vím, že jsem to zvolil. Je to fakt průšvih. Jako hrom, jsme bezdomovci. Naši přátelé nás chtějí zabít. Abychom s tebou vůbec mohli být v jedné místnosti. Musíš mi vysvětlit, co se ti honilo hlavou, když jsi mě neposlechl a vyvezl to silo do jezera. I don't know what to tell you, Mark. I don't think about things. I respect people who do, but I just try to make the days not hurt until I get to crawling next to you again.